Ahoj kamarádi, spousta z vás se mě ptá, co dělám v letadle, když si potřebuju odskočit. Toho a ještě jak jsem americkým tiktokerům vypálil rybník, si ukážeme dneska. Provedl jsem přiblížení na takovouhle práškařskou plochu. Nemohl jsem použít bezpečnostní přistání, protože oba okruhy bezpečnostního přistání bych musel točit velmi nízko nad domy. A práškařští piloti měli výjimku. Já práškařský pilot nejsem. V Rosovicích lítá 50 až 100 metrů nad domy letadlo od rána. Pevně doufám, že to má racionální důvod, nebo ho ze spodu píchnu vidlema do bříška. Jak píše jeden o práškovacím letadle, takže asi rozumíte, z čeho jsem měl strach. Do čeho by mě píchnul ten člověk, kdyby zjistil, že já na rozdíl od něj nepráškuju? To se bojím domyslet. Při druhém přiblížení jsem provedl takovéto prohlédnutí dráhy, jestli tam někdo neleží, nesouloží nebo neusnul, abych mu nepřistál na zádech. Pro finální přiblížení jsem použil velké klapky. Trošku nervózně se s tím praštil jako maminka s nákupem a zastavil zhruba na 70 metrech. Když byla ta největší krize zažehnána, rozhodl jsem se trošku projít na sluníčku a opálit se. To jsem ještě nevěděl, že záhy najdu něco, co aby jsme pochopili, musíme se vrátit sem. Who else remembers seeing white dog shit outside when they played as a kid? I haven't seen white dog shit like this since. I absolutely positively remember that. Vlastně všichni říkají, že bílá hovínka už nejsou. Bílá hovínka od psů byla prostě generační záležitost jejich dětství. Dog used to turn white, and it was better. Najít něco takového v dnešní době je jako vidět bílýho jednorožce. A co z toho všeho vlastně vyplývá? Že ten, kdo hledá, taky najde. Tak zase příště.